Pohádková krajina. Jak krásný je víkend u babičky a dědy. Včelky ještě sbírají poslední nektar z lučních květů a pomalu se chystají na zimu. Pole spustla, jen sem tam rostou ozimy, které sedláci vyseli ještě po sklizni. Semínka řepky olejky již tichounce čekají v půdě, aby hned při prvních jarních paprscích mohla začít klíčit. Tyto rostliny jako jedny z prvních dají hladovým včelkám obživu. Do této pohádkové země se dnes děti těšily více než jindy. Mají prostě pocit, že sem po minulých prázdninách patří. Chvíli jim trvalo, než se přivítali ještě se zvířaty od sousedů a s rybníkem. Už se sice nedalo koupat, ale život v něm ani na chvíli neustal. Divoké husy už odletěly na jih a malé žabičky dorostly ve velké ropuchy. Zatímco se ostatní bavili, Dominik odběhl do zahrady. Tráva byla ve stínu ještě mokrá od včerejšího deště. A on tam objevil hlemíždě s rýhovanými domky. Spoustu šneků. Vždyť je jich tu snad milion. Zhromáždím je nahromadu, dostal nápad. Šnečí domečky se pomalu hýbaly a sliscí tvorové se plazili jeden přes druhého. Jak jsou legračně pospojovaní. Dominik se těšil, jak se budou všichni smát, až jim ukáže svůj výtvor. Pak se ale zamyslel. Vzpomněl si totiž na to, co mu vždycky připomínal děda. Zvířátka nejsou na hraní. Těm hlemížďům se asi nelíbí, že je přenáším. Nemají se kam ukrýt, uvažoval. Nechtěl, aby ho děda káral, ale hlavně mu najednou přišlo líto těch malých zvířátek s takovýma podivnýma očima na dlouhých, tenkých stopkách. Hlemíždi se pomalu začínali rozlézat a Dominik je nechal být. Některé vzal a položil zpět do trávy. Pak je ještě pozoroval, dokud si nenašli úkryty před poledním sluncem. Nejmenší vnouček vběhl do domu a zvědavě spustil. Dědečku, dědo, jak přečkají zimu šneci? Co tě to napadlo, divil se dědeček. No, myslím, že se zavrtají do země a celou zimu prospí. Dědečku, a co včelky? Usnou tak jako šneci? Dědeček se usmál. Včelky jsou i v tomto výjimečné. Na zimu se stáhnou k sobě a navzájem se zahřívají. Proto potřebují zásoby. Například u vos a čmeláků tomu tak není, ale včelky neustále spolupracují. Jen společně udržují a vytvářejí život. A každá z nich ten svůj obětuje pro ostatní. No tedy, řekl překvapeně Tomáš. A ještě něco, pokračoval děda. Všechno, co včelky vytvoří, je dobré a užitečné pro přírodu, jiná zvířata a pro nás lidi. Myslím, že bychom si z nich měli vzít příklad, řekla dojatě Lenka.